Poslední dobou na trénincích jsme pracovali na kontrole stéčka. V podstatě ne vždycky mám k dispozici v této pozici dobrý underhook, kdyby se mohl třeba dostat se sem a teďka otvírat soupeřu v loket, případně klasický underhook takovýmhle způsobem. Občas soupeř dobře frameuje a já se tam nemůžu dostat. Čili frameuje můj bok, frameuje můj krk a co budu zkoušet dělat je to, že se pokusím dostat vlastní ruku dovnitř tímto způsobem a jenom budu takhle blokovat partnerovo rameno. Typicky, když jsem zde, blokuju na jedné straně soupeřův bok vlastním loktem, na druhé straně vlastním kolenem, snažím se dostat ten vlastní underhook, ale nedaří se mi, ten partner mě tady frameuje, často mě takhle otlačuje a v jistý moment třeba teď tady cítím, že tam je mezera a můžu tam tu ruku dostat, zapíchnu loket do podložky, zablokuju partnerový rameno. To rameno blokuju i druhou rukou, snažím se to rameno držet hezky na podložce. Je to z toho důvodu, že partner bude chtít dělat typicky ode mě hip escape, když děláš hip escape, tak rameno je vidět, že se zvedá nahoru. Proto to rameno držím na místě, takhle na podložce. Teďka bude pro mýho soupeře mnohem těžší udělat hip escape. Jakmile se dostanu sem do této stabilní pozice, tak udělám to, že posunu vlastní koleno, levé koleno, k soupeřové hlavě. A je mi úplně jedno, že tady má pořád ten frame. Co teďka udělám je, že si spojím ruce na gable grip. Ta ruka, která dělá crossface, bude dlaní dolů. Celý crank, který budu dělat, je potom silnější. Čili spojím si ruce na gable grip, zapíchnu loket do podložky a začnu zvedat partnerovou hlavu nahoru. Je to pro mě velmi jednoduchý pohyb. Zvednu hlavu nahoru a začnu tlačit ramenem a tu hlavu otáčím ode mě pryč. Teďka bude pro soupeře velmi těžký se pohnout. Je to nepříjemná pozice. Jakmile se dostanu sem, mám řadu možností. První věc je, že se pokusím zbavit tohle frameu a udělám to tak, že udělám jenom jednoduchý hip switch a dostávám se zpátky. Pořád zvedám soupeřovu hlavu a otáčím. Teďka mám dobrý úhel na to, aby jsem mohl svou levou rukou dojít až sem a získávám tady takovouhle krásnou kontrolu. Takovýhle hlavní lozen. Chci držet partnerovou ruku v oblasti lokte, ne takhle u podpaží. Mohu bych držet i podpaží, ale ta kontrola je menší. Když budu držet loket, přenesu na partnera váhu, tak teď mám možnost pro MMA sebeobranu toho soupeře tady krásně být a pro ně bude těžší se bránit. Když budu držet tady, tak s tou rukou může víc pohybu. Takže blokujeme partnerův loket. A teďka pro případy MMA bychom mohli být. Partner se většinou začne hnedka bránit, bude tam tu ruku strkat. Ve chvíli, kdy se ta ruka objeví, tak máme hnedka první finish. Můžeme tu partnerovou ruku chytit za zápěstí a teďka jenom zatlačit partnerovou ruku takhle do podložky. Pokud by jsem pořád držel soupeřů v loket, kontroloval tímhletím způsobem a přenášel ani váhu, tak velmi často toho partnera tady ukončíme. Pokud je ten člověk flexibilnější, tak dobrý? No. Ne, v tobě křupla. Pokud je flexibilnější, jak to nebude fungovat. Není to úplně tolik high percentage, ale můžu to vyzkoušet, zatlačit dolů. Ta ruka tady nemusí být k dispozici, nebo řekněme, že ten soupeř je gumový a nebude se mi dařit. Další věc, kterou můžu dělat, je to, že odsud přenesu váhu na své levé koleno a jenom lehce opřu svou nohu, svou holeň, takhle o soupeřové břicho. Jsem pořád tady. Teďka pořád kontroluji jeho hlavu. Mohu dělat i to, že si tou druhou rukou tu hlavu tady ještě takhle podržím pro kontrolu. Mohu držet zápěstí. A obvykle je pro mě velmi jednoduché teďka překročit tou nohou přes partnera. Jakmile se dostanu sem, mám řadu finishů. Mohu se velmi snadno postavit na druhou nohu. Posadit se. Chci se posadit tak, aby moje holeň kontroloval soupeřovou hlavu. Tady to mám připravený hned na finish. Pokud by teďka explozivně se pohnul do mě, máme tam k dispozici triangle. Mohl bych z této výchozí pozice se zkusit narovnat s tím, že doufám, že partnerová ruka bude na druhou stranu, on to bude chtít asi dobrovolně udělat, případně tam víc pošlu boky, zatáhnu, hnedka se do toho zpátky posadím,
můžu takhle přibírat záda. Odsud bychom mohli teoreticky přikletnout partnerovou ruku, postavit se na levou nohu a máme teďka sérii finishů zde. To přechod na monoplatu. Eventuálně odsud bychom mohli udělat takovýhle switch, kdy jsem měl levé koleno u soupeřové hlavy. Mohl bych tam dát spíš pravé koleno. A teďka zkusím překročit nohou přes soupeřovu ruku a mohu se teďka posadit do reverse triangle.